Hovnivál. Hovnival mu říkáš? No, hovnivál. Řeval hovna. No, ne jako žral, ale když byl malinký, jo, tak on dělal taky malinký hovínky, tak mu říkám hovnivál. Hovniválíky. Udělej pěkně, jejda. Teď na cirkulu, a teď přeběhnu půli. Pustím a jedeš. Tam je kotoč. Jenom pustím a... To by tady lítali moc šlici. To by lítali A i hovna. A i hovna. Už mi to natáhni, dělej. Dělej. Nestíhá. Nestíhá. Pojď ven, co s tou písí. Musíš to vodou vtlačit do sebe, ten kous právě, víš? Jo, já ti to vysvětlím. To je lepší, to je přes vodu, víš co? Se dezinfikuje. Dívej se, já ti to oddělám ten vršek a ty pak To takhle půjdeš Jo, dolů. jako z toho. No ne, vysaješ to stopni normálně. si. Už to venku. Natáhni to, dělej. To dej natáhnu si. do sebe. A dolů. No a drž to v sobě. To je dobrý. To je ono, to je kýbla. To ti bude stačit, myslím. Určitě. To je droga, ale si víme. Droga. Už to je pauko. Už to je pauko, víš, jako pauko. Jasně. Jestli máš, nevím. To nemáme.